Začátek října už sedmým rokem v řadě po celém světě patří dívčímu hokeji. Akce podobné té, která proběhla na stadionu ve Světle nad Sázavou, jsou jasným důkazem toho, že hokej je bezva sportem i pro holky. Island, Turecko, Nový Zéland, Indonésie, stále víc a víc zemí se každoročně připojuje k víkendu, který patří všem malým hokejistkám na světě. Česká republika nezůstává stranou. Letos jste si ho mohli užít nejen ve Světle nad Sázavou, ale také v Příbrami a Blansku. V posledních letech už se ten boom zvedá, ty holčičky chodí na zimách, chodí na nábory, dalo by se říct, že i v těch mustech jsou platní, takže svým způsobem si hledají to svoje místečko. Samozřejmě vždycky budou názory, že ženská by hokej rád neměla, ale já si myslím, je to sport jako každé a když to můžou hrát všude jinde na světě, tak proč by to nemohli hrát u nás. A všeobecně jsou víc zdravější než ti kluci v těch mládežnických kategoriích. Potom, jak začíná ta puberta, tak se to otáčí, ty holky začnou být zase méně průbojný, kluci naopak jsou zase víc zdraví. Jo? Takže u té mládeže, u těch malých holčiček je perfektní to, že oni do všeho jdou naplno, na 100%, na 110%, je to úžasný. Pro dívky je na stadionech připravený téměř celodenní program. V něm si mohou užít rozcvičku na suchu, trénink na ledě, soutěže v individuálních dovednostech a turnaj v minihokeji. Na víkend dívčího hokeje mohou přijít všechny holky, i ty, které nemají žádné hokejové zkušenosti. Jejich rodiče se zároveň dozvědí informace k rozvojovým aktivitám Českého svazu ledního hokeje. Tak je to roční 2007, to znamená 9 let a dostala se tím, že to máme v rodině, že hrajeme všichni, včetně dalších dvou dětí. Ne? Bára Dalecká, její 12 let, roční 2005. A hokej začala na malém městě ve Skuči, protože už to hrál její bratr a já jsem tam začal trénovat. Hokej mi dal snad úplně chuť do života, všechno. Mám, na každý den se těším, když je trénink, těším se na víkend, máme zápas. A zase mi vzal spoustu volného času, ale já nevím, jak ho využít jinak než hokejem. U kluku je to takový trošku drsnější, kluci jsou takový živější, dalo by se říct, že ta s nima práce je taková trošku těžší, protože samozřejmě mají trošku svoji hlavu, holčičkama je to takový radostnější, holky poslouchají, mají zájem, já co mám teda zkušenost s tou mojí reprezentací u 16, tak tam holky chtějí na sobě pracovat, chtějí trénovat, poslouchají, dávají si záležet na těch detailech. A to je trošku rozdíl mezi klukama, protože kluci samozřejmě si řeknou, a co to po nás chce, takže tahle práce je taková jakoby zábavnější, nebo v podstatě taková, dalo by se říct, člověka to jakoby nadchne, protože vidí ten zájem těch děvčátek. Všechny akce mají jedno společné, děvčata se seznámí s dalšími hokejistkami, které stejně jako oni tráví většinu času v chlapeckých oddílech. Ať už třeba z vedlejšího města nebo z druhého konce republiky, už od malička tak začnou utvářet a rozšiřovat hokejovou komunitu. Získají známosti, nová přátelství a na dalších kempech už se budou mít na koho těšit. Akcí se pravidelně účastní i české reprezentantky, které předávají spoustu cenných rad. I lidi, co nevědí, že třeba existuje ženská liga u nás, nebo že holky hrají hokej, takže je to překvapí a většinou se tady, a není to mužský sport, nebo něco v tom smyslu. Není. Roman Holek hraje a myslím, že dokazují každý den, že to je sport pro kohokoliv, jak pro kluky, tak pro holky. No, teď hraju s klukama normálně, za tým, za písek a střídáme se po zápasech, takže chytám. Mně je 11 a k hokeji jsem se dostala, neměla jsem kam chodit, tak jsem viděla starší kluky, když jsem chodila na veřejko jako malá a chtěla jsem taky. A hraju hokej už 7 let. Mezinárodní hokejová federace spustila projekt Dívčího víkendu v roce 2011. Postupně se nabalují země z celé planety, včetně třeba Mexika, Rumunska či Islandu nebo Hongkongu. Myslím, dneska už se to posouvá tím, že holky trénují s klukama od malá. Je spousta kempů, kde se rozvíjí ty herní dovednosti, takže bych řekl, že ta úroveň toho jejich, její herní dovednosti je na solidní úrovni. Takže si myslím, že pokud hrajou s klukama, hrajou soutěže s klukama, pak přijdou mezi ženy, tak samozřejmě je to znát. Dříve to bylo tak, že ženy trénovaly sami, takže ty dovednosti tolik nebyly, takže dneska by se to posunulo a že opravdu třeba dneska, co bylo vidět, že tam ty holčičky některý mají parádně zvládnutý bruslení, takže je to úžasná práce. No. Hraju hokej, o to jsme a vybrala jsem se ho, protože jsme s taťkou každý den, nebo pravidelně jsme chodili na hokej na Milevsko a já jsem nekoukala na nikoho jiného než na golmana a hrozně mě to zaujalo. Tak jsem prostě to zkusila, no a vydrželo mi to až doteď. A bojí mě to pořád. Mně je 6 let a hraju hokej protože mám ráda zimu a protože ráda bruslím. A ty? No, mně je 6 let a bruslím z Hradce.
V lednu bude následovat druhé kolo a v březnu potom třetí. Po sezóně navíc přijde na řadu jednodenní kemp na suchu se cvičením, zábavnou formou. A poslední týden v červenci bude tradičně patřit týdenní letní hokejové škole. Dívky si hokej mohou užívat naplno. V týmech to bývá tak, že spíš do té brány dají kluka než holku, ale v Písku mám štěstí, že máme trenéra, který nás střídá po zápase a nemám s tím problém zatím. Kdyby byly kvalitnější tréninky, možnost mít více ledů, jo, pro ty holky, protože holky jako takové mladé nemají pro sebe vlastní tréninky, trénou pouze s ženama, což si myslím, že ještě není pro ně vhodný v určitém věku. Jsou tam nějaké fyzické jednak rozdíly, holky přemýšlejí úplně jinak. Bylo by fajn, kdyby byla možnost pro ty holky vytvořit něco, kde by se sešly ty mladé holky a mohly by spolu už něco sdílet, jo, nějaká forma akademie. Já bych chtěla hrát někde na stadionu a hlavně někde, kde je pořádná zima. Já mám Rejaromík na Jágra.